Vydejte se na první skutečné safari v srdci Evropy. Letos poprvé můžete zvířata v Zoo Dvůr Králové pozorovat z pohodlí vlastního vozu. Nezáleží na počasí a na safari se může konečně podívat i vaše babička. Čeká vás průjezd 50 hektary s téměř 600 africkými zvířaty v 50 druzích. Na safari se dostane opravdu každý. Pokud nemáte svůj vhodný vůz, sveze vás tam safari bus. Po dvouhodinové projížďce vás čeká ještě 2000 zvířat v 320 druzích v pěší části zoo. Po dobu prohlídky máte parkování u zoo zdarma. Podrobnosti k návštěvě a GPS souřadnice vjezdu do safari najdete na webových stránkách Zoo Dvůr Králové.